To jsem takhle seděl v kavárně a pozoroval jsem Alici, jak řídí auto. Jela rychlostí 60 km za hodinu a v tom si všimla klády ležící přes celou silnici. Hned začala brzdit a zastavila se přesně akorát před kládou. Uf, nikomu se nic nestalo. Teď se ale podívejme na jiný případ. Ve chvíli, kdy si Alice všimne klády a začíná brzdit, ji předjede bořivo je rychlostí 110 km za hodinu, také si všimne klády a také začne brzdit. Jelikož mají úplně stejné brzdy a Alice stihla akorát zastavit, je zřejmé, že Bořivoj doklády na bourá. Otázka ale je, jakou asi rychlostí. Zastavte video a napište dolů do komentáře, jak rychle si myslíte, že Bořivoj doklády na a pak to zkusíme odhadnout společně. Jak ale něco takového odhadneme? Máme dvě auta. Jedno jde rychleji než druhé, obě začnou současně brzdit, Auta to jsou vlastně pohybující se tělesa. Pohybující se tělesa mají kinetickou energii. Tam bychom mohli začít. Každý pohybující se objekt má kinetickou energii. A když se této energie zbaví, v našem případě bržděním, tak se zastaví. Budeme předpokládat, že za jednotku času brždění se zbavíte jistého množství energie, tedy že bržděním se zbavujete energie lineárně. Za každou vteřinu brždění ubyde stejné množství energie, takže už víme, jak se budeme energie zbavovat, ale ještě nevíme, kolik energie na začátku má auto Alice a kolik auto Božívoje. Budeme předpokládat, že obě auta jsou úplně stejná. Možná si ze školy pamatujete, že ve vzorečku na kinetickou energii bylo V na druhou, tedy druhá mocnina rychlosti. A ještě nějaké konstanty. Ty nás zajímat nebudou. Jelikož máme stejná auta, použijeme místo nich nějakou konstantu K. To nám bude stačit. Tak se podívejme na energii Alice. Na začátku to bude k x 60 na druhou a na konci alice stojí, tedy brzděním se zbaví celé téhle energie. A co bořivoj? Ten má na začátku energii k x 110 na druhou a za celé brždění se zbaví stejného množství energie jako alice, tedy zbaví se k x 60 na druhou. Tak to odečtěme. Na konci brždění při srážce skládou má tedy bořivoj kinetickou energii k x 110 na druhou minus k x 60 na druhou, Ká můžeme vytknout a máme k 110 na druhou minus 60 na druhou. Teď si vyčíslíme ty druhé mocniny, abychom je mohli odečíst a tím dostaneme výslednou bořivou kinetickou energii. Ale nás přeci zajímá rychlost. No víme, že kinetická energie je k rychlost na druhou, takže když 8500 odmocníme, dostaneme bořivou v rychlost. 8500 je o něco více než 8100, což je 90 na druhou. Tak zkusme, kolik je 92 na druhou. 8464. Bořivoj tedy narazí do klády rychlostí přes 92 km za hodinu. To je možná mnohem více, než jste čekali. Zatímco Alice zastavila z 60 na 0, Bořivoj nespomalil ani o 20 km za hodinu. To přesně vyjadřuje tahle druhá mocnina. Stejně jako stojí hodně energie automobil rozjet vysokou rychlostí, musíte se této energie zbavit, když chcete zastavit. Čím rychleji pojedete, tím výrazně více energie máte. Kinetická energie roste doslova kvadraticky. Tak si dávejte pozor, ať nejezdíte moc rychle.